je Eldurin a vítám vás u videa. Tohle video je takové speciální, protože bych vám chtěl vlastně představit jeden takový výrobek, jakože já, fanoušek Zaklínače 3 a všech, vlastně i všech dílů, prostě celkově většina fanoušek, tak bych chtěl představit výrobek, co jsem vyrobil, a ten výrobek je Geraltův stříbrný meč. Takže jsem ho chtěl ukázat, vyrobil jsem ten meč ze dřeva, je obarvený, ale chtěl jsem ukázat, že jsem si pohrál prostě s těma detailama a vlastně celkově prostě, jak jsem už řekl, tak představit. Takže můžete vidět, že to je i hlavice s těma vlčíma hlavama, pak je tu klasická stříbrnýho meče záštita, rukojeť samozřejmě a zářezy a prostě celkově také meč. Sice, že jsem ho udělal trošku kratší, protože když ho přirovnám se sebou, tak je to trošku spíš jednoruční, což Geralt používá 1,5 ruční meč, ale přece jenom na nějakou tu výstavku doma je to akorát dostačující, takže jsem to udělal trošku kratší. A no, to je asi celkově všechno, co bych chtěl představit, jenom jsem chtěl prostě ukázat ten meč a trošku se s tím pochlubit. Takže, jestli se vám tohle video, ten výrobek líbil, tak nezapomeňte dát like, pokud máte nějaké otázky na náš kanál, tak pište komentáře. A pokud nás ještě neodbíráte, tak budeme velice rádi, když dáte odběr. Takže tak a Geraltův stříbrný meč. Servus!